Ahoj Smaky a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Máme tady opět banána kvůli tomu, že tam je update, je tam respektive zatím kód jenom na peníze. Dostanete 250 Kč, což se jako hodí, že je to hodně peněz, takže to si rozhodně dejte. Kód máte automaticky tady napsaný a je to ta hvězdička, na to nezapomínejte, protože hodně často se vždycky stane, že někdo neví, kam to patří. Takže tak, a je tady i nový skin, teda stojí 3000, je to piňáta. Vypadá to celkem zajímavě, ta chocholka jako nahoře vypadá fakt jako roztomile. Ale jako... Se, přiznám, se to nelíbí. Nevím. Venda řekla, že se mu to nelíbí. Jako nevím, jestli bych si to jako koupila. 3000 jsou 3000, je to celkem dost, ale jako proč ne, pokud... Jakože chcete to mít, tak proč ne, že jako není to úplně, že bych řekla, že ještě hnus to rozhodně, ne? Ale není to zrovna asi můj šálek kávy, já si radši preferuju takový ty do stylu ovoce, ale bohužel na to peníze nemám. Jinak upřímně dál nevím, co přidali. Já na to zrovna jako koukám na nějaký ostatní věci a nepřidali jinak vůbec nic. Jenom takže, tenhle ten jediný skin. Takže úplně jako, já bych čekala teda, že i tu piňatu dají teda i jako třeba na záda. No, se jako větší alternativa a to tam prostě. Jako ne, jo. A co je sakra tohle, jo, to je Stars. Jinak jako nic, no, tak to je celkem ubohý update. Je pravda, že vlastně minule jsem říkala, že jo, teďka to vychází nějak extrémně hodně často jako za sebou a asi jsme našli to, že teďka asi nějakou dobu nějaký update nevyjde, což je možná fajn, teda jak pro koho, že jo. Si to vyplácali teďko. Jako je pravda, že si to vyplácali, jako co si budeme, jako od podzimka, až teďka nějak do toho března, kdy byly ty Velikonoce, tak to jelo jako velice, velice dobře a aspoň máme takovou klidový čas, bych tomu asi jako řekla. Samozřejmě se ale budeme snažit, kdybychom byli banánem, tak všichni zabít, popřípadě utéct. Samozřejmě, ale mě ne, že? No, tak to nevím. Jinak moje questy pro dnešek mám získat 29 coinů, což není moc, to bychom možná mohli zvládnout a pětkrát přežít, což se mi asi jako nepovede, ale to mi teda vůbec nevadí. Já asi ty jako... Krásno, no, já mám no. Teda daleko těžší, já mám prostě těžší, že mám 37 coinů, ale 17 puzzlů. Tak to je celkem dost. To si bude průměrně, řekněme, že máš na každý tým má 5,4 jakoby puzzly a jako kdyby si udělal, i kdyby si udělal všechny, tak vlastně potřebuješ pomalu hrozně moc. V podstatě 5 her, no, což je těch 5 přežití, ale to bys musel udělat úplně komplet všechny. Bohužel teda žádný banán z nás není, což nevadí, my rovnou, jo, tady si kód, je tam jsem viděla dort, tak ho rovnou vezmem a nesmíme zapomenout na ty coiny. Jo. Protože by to byla vcelku škoda, samozřejmě nesmím chodit tam, kde chodí Venda. Aby by bylo jsme, dobré. Aby jsme pak jako a to, že... kód! Kód no. Je 33! O, tak to je jednoduchý kód, to jsme teoreticky mohli i vlastně kusit celý. Já ho jdu udělat. Ok. Utíkej, já tady takhle. Když úkoly, že jo? No jasný. Pravděpodobně si myslím, že ani se tady jako nenacházejí nějaký zase dodatky, jakoby myslím v tom smyslu, jako jsme měli tu lokomotivu, pomeranč nebo dáreček nebo tak, to asi tady už nebude. A podle mě to i zrušili. Udělal jsi ten kód, nebo si tady prostě děláš? Jo, udělal jsem kód a nech mi to. Jo, sorry, pardon, chceš dělat puzzle. Jo, ještě bys mi to čořila. Rozhodně. A tady je dort, jo, tak dort je tady celkem zastrčený, ale dobrý, máme hezky růžovej s třešničkama, červený mám. Já jsem ho teda furt ještě nepotkal, no. No právě, on je tady jako v zákoutí, je prostě v jedné místnosti malý, mezi čtyřma nebo šesti těma skřínkama. Já jsem teďka udělal teda nějaký další puzzle, takže okay, super. Okej, super. Že má jedu, jak dělal jsem má ten quest, prostě chci udělat. Hele, já jsem zatím sebrala zatím 8 coinů, někdo se tady schovává v koši, super, místo toho, abyste tady dělal nějaký puzzle. Schovává v koši. Hele, koš je taky dobrý, tyjo, celkem dost coinů tady je, nahrabu teda kapsičky. Zatím asi nahrab pravděpodobně jediná, já jsem tam dala nějaký dort, chybí nám poslední dort. Já jsem dort. Ho tam dal. Jo, tak seš druhý. Teďko. Jseš druhej. Ne, banán. Banán, okej. Okay. Je, teďka jsem byla tak, vidět, jo. Já jsem omylem si sebrala ten banán s tím očičkem, nevadím. No, já jsem si dal štít teďko. No, já teda utíkám, ale asi dobrý a potřebuju, hele, coin. Ty už mám 14 coinů, že bysme zvládli ty coiny sebrat to během dvou her. Doprčit ten banán tady byl... stál a jenom koukal, vole, on vůbec nic nedělal, což bylo divný, to bylo děsivé. Tady byl ten týpek s tím v tom koši. V tom koši. A hele, dá tam poslední dort, tím pádem máme asi pravděpodobně všechny puzzle a utíkáme. Jo, utíkám, počkej, ne, když má, tak, druhej.
Drej, ježiš, má jsi zabugovaný nějaký, bože můj, já jedem. Tak, dobře. Ten banán se tam nějak zastavil, tam hodil tu, dal tam slimeovou tu překážku a pak tam stál v rohu. Až tak. Asi něco se koukal třeba na mobile, že jo, tak zastavil. No, zatím jsme utekli jenom 2, 3, 4. Tyjo, dobrý, celkem, už tíkaj. Pomalý, tyjo, asi, ale mně přišlo, já jsem nikoho během té hry, na to, že nás tam bylo 6, jsem ani jednoho jako nepotkala, krom toho v tom v koši, což tím pádem všichni jako kempili. Teďka mám no jako kempovací tým, nebo jak to mám jako chápat? Vypadá to na to, ale jenom jsem chtěl říct, že si vem, že jim to dlouho trvalo, než zjistili, že hej, oni to dodělali, víš, takže oni museli... Kempit. Ano, ano. Procentně kempovali a my jsme s Vendou aspoň udělali, kolik jsi udělal těch puzzlů? Ježišmarja, 4, ne, 6. I tam bylo jenom 5 puzzlů. No tak mám 6. No podle mě ho počítá všechno, i to, že tam dáš třeba jeden dort, víš? No ale bylo 5 puzzlů na té mapě. Ale říkám, že to počítá, že i tam dáš jeden dort, tak to je jako jeden puzzle. Jo, možná. Ale tak to nevím, ale možný to je. Druhá hra a ani jeden. Okej, okay, nevadí. Tak hra. Já musím teda sebrat už jenom 14 coinů, takže to je můj cíl. Jo, tady budu čekat na kód. Sebral mi dort. Anton ti sebral dort. Jo, jsme tak jeden. Tady si hezky čeknu, že mi se vlastně tady spawne ten 4-3-1 je puzzle. Teda okay. Kód 4-3-1. Tyvego, tahle ta mapa, jak je hodně tmavá. Okay. Tahle mapa, jak je tmavá, tak taky jako trošku houby jako vidím, ale to nevadím. Tak, tohle to máme. Nech mi ten dort, ježiš, má všichni mi ho kradou. Ale třeba konečně začali něco dělat. No, jako lehce, no. Teďko mi tady cvakají na ten obraz, no chápeš to? Mi to kazej. To nemám ráda, no. Ale já už mám teda kolečka. Přestaň. Bože. Nevadí, ale koníček nech tak si... Ježišmarja, vem to v klid jako jo, klid. Ne, furt mi ho kradou, všichni mi ho berou dort. Ježiši, já mám teďka taky jeden dort. Teďka asi teda ty coiny neseberu, hele tady ještě jeden dort. Neseberu, protože vlastně tady, jak to říct, ty coiny tady moc zrovna nejsou. Mám dort. Ne, anebo vám to vezme Václav. Jak, ty jsem ani nebyla. Víc jsem byla hned tam, jsem šla. Já jsem tě tam teda vřeba vůbec neviděla, nevím, že jsi tam teda vůbec byla. Víc jsem byla hned za tebou. No to fela, tak ten byl můj dort, jo. A ne dort, coin. Já, to fela, nevím, že jsem sebral nějaký coin. No tak to byl asi někdo jiný. Bylo podobný tím pádem. No to je to jedno. To jsem nebyl já. Koukneme na záznam. Chybí nám teda poslední puzzle. Dort to není, protože dort už je. Nevím, co nám chybí teda poslední. Týpek mě tady zabíjí, maky. Ježišmarja, takhle jsem se v životě neslyšela, že by to Venda nějak prožíval. Vtivný, neobvykle. Takové děsivé. Jako jo. Tyhle, ale on ten banán je tady zakempenej. On furt neustále kempí v nějaký skřínce a pak vždycky vyleze, když jde někdo kolem. Chápeš, to je nějaká nová taktika nebo co? Hej, ale tak to je dobrá taktika. To je taky trošku divný. Ne! Ne! On mě zabil. Já běžím tam. Všichni určitě budou tam, kde je ten banán. Nebo no. Ten tam, kde byli všichni. A já jdu radši do tohohle toho konce. Celkem vás tam běhá, no ještě 3. Dobrý, já jsem teda utekla, nesebral jsem všechny coiny, což jako vůbec nevadí, protože to zvládneme teďka v té třetí hře a chybí mi totiž jenom už 5 coinů, což je úplně skvělý. Koukám, že tady jsem taky nejvíc přežila věcí, nejvíc jsem i hrála kol, i nejvíc lidí jsem snědla, stále se. To mě vždycky tak jako potěší, když se takhle hrajeme jakoby toho banána a vlastně vždycky jsem aspoň na jedné tabuli jako první. A Venda je na všech tabulích jako druhej. Sakra. Sakra. Vřímně se divím, že už nezmění tohleto lobíčko. Tohleto lobíčko už je tam tak extrémně dlouho. Jakože fakt extrémně dlouho. Já bych řekla klidně takový 2-3 roky tam. 3 roky určitě. Oni mohli dokonce i třeba předělávat i jako komplet nějaký mapy, ale proč to dělat, když to je populární? Jako jo, no. A aspoň to lobby, fakt jako řekla bych, že 100% 3 roky tam už je furt to stejný. Celkem jsem měla vysoké procento, ale asi pravděpodobně banán nebudu, ne. Ale já, je Venda. Dobrý, vidím tě. Jo, ne, seš tady. Jak jako jsem já, když jsem byl před tebou. No ty jsi utek jako první, tak už jsem tě neviděla, ne? No, teď jo. Jak to má být? No tak nevadí, tak ani jedno prostě banán nebudeme. Já na to mám, co si vedem poslední dobou, celkem jako dost špatnou smůlu na to být banánem. Ale nevadí, vzala jsem si jeden koníček, tady si dáme hned dortíček a tady hned uděláme kolečko. Dáme si dortíček. Nech mi to, vole, ten obraz zase. Ještě nějaký retard. Prostě ale to je nejhorší, prostě, jak vám to automaticky do toho začnou klikat a ty to celý podělaj a prostě běž pryč.
nějaký dement za mnou chodí prostě, úplně taky ten klasický nubák, víš? Aha. Teďka mě kousnul. Třeba nechápu, tohle by v životě se neměli už kousnout, protože jste už vlastně za hranicí toho podlezu a nechápu, jak to vždycky dokážou. Ne, jednu stranu buď ráda, protože potom, když jsi banán, tak jsi za to ráda. Jo, to je jako, to je pravda, no. Ale když nejsem, tak mě to štve. Víš, jo, víš, hlavičkej, 2, 5, 3 je kód, jestli jsi okay. To už nikde nešla. Ne. Já jsi už sebral banán. Sebral ti banán? Myslíš, sebral ti dort? Jo. Hele, umíte si představit, že jsme skládali třeba banán. Jinak ten banán by tam mohl dát, no. Se jako nejčastěji nachází u toho dortu, jo, takže dávej si bacha. Okej, okay, 2, 5, 3. Nepraktické. A já potřebuju najít ještě 2 coiny. 2 coiny! A, 1. Čekras, a ještě 1 potřebuji, abych měla teda ten head. Za chvilku budu mít, hele, už tam chybí jenom dort. Ne, já potřebuji najít, ale ten... Doprčit, já potřebuji najít ten 1 coin. Mám pasu. Pasu. Oh, tak super. Teda jeden, jo, s těchbou, ale ten druhý jako, chybí mi tam 2x ještě pak přežít, pokud přežiju i tohleto, což doufám, že přežiju, teďka utíkám a měla bych mi teda 3 jakoby přežití vzpěti, což je jako taky velice blízko, takže uvidím, jestli to dneska dohraju, ale vlastně nic moc extra, tady nic novýho nebude, není ani nebude, takže to nebudu prodlužovat, lehký 3 hry si myslím, zvládli jsme to a asi nebudu to prodlužovat dál, takže tak, nic hezky a čus. Čus.